Uvědomme si, přátelé, že nepověsíme-li svůj život na Krista, můžeme ho pověsit na klinec. My se musíme rozhodnout, na čem bude viset, na čem bude viset ta naše životní olovnice. Už víme, že musí být v klidu, že musí být rovná, že musí být vertikální, ale je potřeba, aby taky na něčem visela. Ne na něčem, ale na někom. Mrtvý křesťan je takový, který byl pokrstěný a dneska mi řekne, víte, pane, já věřím, že něco musí být. To jeden náš český politik a prezident takhle mluvil. Něco, co je nad námi. Něco, co nás přesahuje. On neřekl někdo, kdo je nad námi, nebo někdo, kdo nás přesahuje. On říkal něco. Takže to nebyl křesťan, to byl něcista. Něcismus je u nás v Čechách velmi rozšířen. To já věřím, že něco je. Já vždycky říkám, no to jo, ono je toho. Ono není jenom něco, paní, ono je toho víc. Víte, pane doktore, že něco je. Já říkám, no to víte. Toho je. Rozlišujme mezi tím něco a někdo. Někdo je olovnice, něco je kyvadlo. A tohle to jsou ty věci, které nám nedovolí, aby jsme umřeli, jestliže on je živý. Tady máme takový nápis, jako on poslal mě, tak já posílám vás. Ale my musíme vědět, kdo je ten, kdo nás posílá. A to je otázka nikoliv adresy, ale životního stylu.